Chajrete, vítám vás u scénky věnované paradoxům elejské filozofie. Konkrétně jedné Zénonově aporii, to je nesnázi, týkající se vysvětlení pohybu. Scénka se netradičně odehrává v moderní době, možná právě dnes. To nám totiž umožňuje využít motiv z jednoho známého, ba přímo kultovního filmu, který má něco společného s elejskou filozofií. Poznáte, o jaký film se jedná a především, v čem je ten společný motiv s Eleaty? Prostě říkám, že nechápu, jak jste na ten pohyb přišli. To snad není pravda, vždyť ho vidíme všude kolem sebe. Kolikrát ti mám říkat, že smyslovým údajům se nedá věřit. To je konspirace, ty seš blázen. Blázen. Blázen, jo? Tak víš blázen. Ty co? Víš ty co? Tak mě zastřel, ty chytráku. Fakt blázen, ale ne ani bláznovi nebudu ubližovat. Jen mě střel, nechápu, jak by mi to mělo ublížit. Běž na druhou stranu, já tam jít nemůžu, protože to nechápu. Takže takhle si to viděl, co? Takhle si to viděl ve filmu, v televizi a na mobilu, co? Jenomže je to nesmysl, když se nad tím tak zamyslíš. Je to úplně jinak. Vystřel znovu. Ty magore, víš, jak jsem se polekal? Vražda v přímém přenosu. Tak se neboj a střílej. Racionální analýza. Tak co myslíš? Pohybuje se v tom místě, na kterém se to teď momentálně nachází? No, nepohybuje, ale... Takže by se to snad pohybovalo v jiném místě, než ve kterém teď právě je? No, to taky ne, ale přece... Ustup! Racionální analýza. A zase žádný pohyb, co? Takže pohybující se nepohybuje ani v tom místě, ve kterém je, ani v tom, ve kterém není. A žádná jiná možnost není, že? No to by ano, ale přece... Racionální? Takže když zanalyzujeme pohyb v jakémkoliv jednotlivém nedělitelném okamžiku, to, co se má pohybovat, prostě stojí na tom též místě a tady se nepohybuje. Takže pohyb neexistuje. Asi se všichni shodneme na tom, že pohyb prostě všude kolem nás a neustále vidíme. Jasná věc. Ovšem, když jej budeme analyzovat a pokusíme se jej uchopit racionálně, jasnost najednou mizí a místo toho se objevují problémy, nesnáze, zkrátka aporie. Podle Aristotela předložil Zénon z Eleje 4 takové aporie, které není snadné vyvrátit, pokud nejste sám Aristoteles. Jedna z nich se objevuje tehdy, když se ptáme, kde přesně by se ten pohyb měl odehrávat a když přitom budeme předpokládat, že celý děj můžeme rozdělit na dále nedělitelné časové okamžiky, ve kterých už se pochopitelně nic pohnout nemůže. Právě tak postupoval náš velký obdivovatel Zénona. Jestliže mu tento předpoklad odsouhlasíme, vystřelí na nás to své. Pohybující se nepohybuje ani na tom místě, kde je, ani na tom, kde není. A když mu namítneme, že přece vidíme, jak se kulka pohne odsud sem, tak zlostně opáčí, že údaje smyslu nejsou spolehlivé. No ostatně, vy jste tu kulku opravdu viděli? A to je možná jádro a záměr paradoxních elejských úvah. Údaje smyslu nejsou spolehlivé, proto se musíme nechat vést racionální úvahou, ať nás vede, kam nás vede. I kdyby to byly takové paradoxní závěry, jako že existuje jenom jedno jsoucno, že tady není žádný pohyb, žádný vznik a zánik. Ano, Eleaté byli takovýto radikální racionalisté. Možná se ptáte, jak si tedy Aristoteles poradil s tou naší Zénonovou aporií. Vlastně celkem jednoduše. Prostě odmítl ten zásadní předpoklad.
Čas se neskládá z nedělitelných okamžiků, jako ani žádná jiná velikost. A už víte, jaký film jsme využili a jaký filozofický motiv jsme tím chtěli vyjádřit? Matrix z roku 1999 a myšlenku, že pravá skutečnost není taková, jak ji vidíme.